Na Nádvorníku před zápasem jste řekl, že Sparta není tak suverénní a v ideálním rozpoložení. Nevzal byste teď ty slova trochu zpět? Ne, tak určitě nevzal. Já si myslím, že my jsme přispěli k dobrému fotbalu, kde jsme hráli aktivně a dostali jsme samozřejmě hloupý gól na 1-0 ze standardní situace, na který jsme se připravovali a ten jsme dostat neměli. Potom šla Sparta do 2-0, my jsme zase měli šanci, aby jsme z penalty, aby jsme skorigovali na 2-1, ten zápas se mohl vyvíjet úplně jinak. Nic jsme nezabalili, měli jsme tam breakový situace, který jsme špatně řešili, když jsme šli do příčeslení, kdy jsme mohli dát ten kontaktní gól, bohužel jsme se do toho nedostali a myslím si, že i druhý poločas, tak do toho třetího gólu, tak bylo vidět z naší strany velká snaha. Snažili jsme se do té hry dostat a dát ten kontaktní gól, ale bohužel se nám to nepovedlo a Sparta si pak ten zápas už pohlídala a my jsme ji nahráli vlastně na třetí gól úplně hloupě, takže to se právě projevila ta naše neskušenost a to, že plno těch hráčů tak hrálo takovýhle zápas těžký poprvé v životě a mají za sebou 2-3 ligový zápasy, takže já našim hráčům můžu akorát poděkovat, protože říkám, z mého pohledu to odpracovali a snažili jsme se hrát fotbal, takže samozřejmě Sparta ukázala svoji kvalitu a každou naší malou chybičku tak trestala. Vyčerpávající odpověď, už se vlastně nemám na co ptát, ale ještě to zkusím. Ty tři branky, vy jste naznačili, ta první byla možná dost laciná, nebyly ale všechny takové zbytečné? No byly všechny tři laciné, že jo, tak první jednoznačně standardní situace, kterou jsme nepohlídali, druhá byla penalta, kdy jsme tady na půlce hloupě se dohadovali s rozhodčím, místo aby jsme hráli, takže triviální chyba, která se nesmí udělat ani v žákách, když to řeknu. A nesoustředili jsme se na hru a třetí tak nahrál náš bek vlastně TTU, když šel sám na bránu, takže říkám, tři individuální chyby ve svým podstatě a ty ten zápas rozhodli, ale říkám jinak, já si myslím, že i z naší strany tam byl vidět fotbal a snažili jsme hrát aktivně i vysoko, takže diváci tak si přišli na svý. V závěru ale možná zbytečnost od Radka Voltra, červená karta, pro mě nesmyslný zákrok, bude to na pokutu? Tak my si to samozřejmě interně vyřešíme, samozřejmě ten zákrok se musím divákům a Spartě omluvit, protože to byl nesmyslný zákrok a tohle to po hráčích určitě nechceme a nevím, co se tam stalo, že se tady toho dopustil. Díky za hodnocení.